tomu... vzpomněl, že najednou něco je trestný čin. No, ale hlavně, i kdyby to trestný čin byl, kdybych to přirovnal, kdyby někdo vykradl trafiku, pak rok a půl chodil do práce, byl dostupný, bydlel doma, dopisy si přebíral, k soudům chodil, na vyzvání se všude dostavoval a oni ho za rok a půl naraz vzali do vazby. A rok a půl to nikomu nevadilo, jako rok a půl už je pomalu na skoro se to blíží hranici promlčitelnosti, že jo. Navíc ta společenská nebezpečnost je samozřejmě nulová, už jenom tím, že rok a půl se ten dotyčnej žádného trestného činu nedopustil, i kdyby teda se na začátku nějakého dopustil, tak tím jenom prokazuje, že teda v páchání trestné činnosti pokračovat nechce, že to nemá v úmyslu, že nic takového neplánuje, nepřipravuje a tak dále. No tak jak může pro boha po roce a půl od spáchání skutku existovat vazební důvod v tom samým trestním stíhání nebo v tom samým skutku, že jo? To je neobhajitelný, nevysvětlitelný, to prostě byl evidentní naschvál a zneužití pravomoci, nic jiného, to se jinak vysvětlit nedá. No, takže za tenhle mnohem méně závažný skutek, o kterým nejvyšší soud rozhodl, že není trestným činem, já jsem se teda dostal do vazby tak, a to tak, že napřed teda ten kladenský soud tu věc chtěl projednat, nařídil jednání na den, kdy já jsem měl kolidující jednání u jiného soudu, konkrétně teda okresního soudu v Karviné, což je na druhém konci republiky. Tam jsem byl, mohl jsem to doložit, bylo tam celá řada svědků, kteří nebyli problém, aby dosvědčili, že jsem tam byl, že jsem tam celý dopoledne strávil, že dlouho dopředu bylo ohlášeno, že tam budu figurovat jako obecný zmocněnec té paní, co se tam soudila o dítě teda mimochodem. A já jsem se z toho jednání v tom Kladně řádně a včas omluvil písemně. A taky jsem doložil proč, že prostě mám kolidující jednání někde jinde. No a ten kladenský soudce podle jaksi obecných zvyklostí a řekl bych i podle trestního řádu měl za povinnost to jednání odročit, nařídit další jednání, na to odročené jednání mě samozřejmě řádně obeslat. A teprve kdyby byly problémy s tím obesíláním, to znamená, musel by ještě vyzkoušet obeslat přes justiční stráž, přes starostu obce, jestli mě nezastihne nebo jestli mi to nemůže doručit, pak přes policii. Kdyby všechno tohle to selhalo, já jsem mu neomluvil nebo byl nedostupný, to jsem ještě nezdůraznil jednu věc, že naše internetové stránky našeho sdružení samozřejmě veřejně sdělují, kdy a kde, který den jsem, to znamená, kdy a kde, který den mám soudní jednání, kde je mě možnost zastihnout a soudy to nejsou žádný utajený instituce. To znamená, jestliže mám jednání na městském soudě v Praze nebo já nevím, na okresním soudě v Táboře, tak je samozřejmě možný mě tam cokoliv doručit, předat a tak dále. Tohle, co ten soudce v Kladně, přestože to bylo obecně známý, tak to neudělal, co si myslím, že je zvlášť hrubý pochybení, že na to odročené jednání mě dokonce vůbec neobeslal, což má samozřejmě povinnost mi poslat předvolání. Neposlal mi ho ani doporučeným dopisem, ani obyčejným dopisem, neposlal mi ho prostě vůbec nijak a rovnou na mě vydal zatýkač. To je v přímém rozporu s trestním řádem, to prostě neexistuje, to je zneužití pravomoci. Krom toho teda pan magister Kutěj opakovaně zdůrazňoval, že i kdyby tohle všechno nastalo, byl jsem nedostižnej, nešlo mě předvolat, skrýval jsem se a tak dále, tak je ještě jeho povinnost použít mírnější prostředky, to znamená například výzvu, opakovanou výzvu, udělit pokutu, zvýšenou pokutu a teprve pokud tohle všechno selže, tak může teda vydat zatykač. To znamená, za předpokladu, kdy se prokazatelně vyhýbáte, nezdržujete se doma, nikdo neví, kde jste, jste nezvěstnej, že jo? Nikde se nezdržujete, nehlásíte se, neberete si poštu, no tak pak jo, pak je teda možný vydat zatykač, ale to u mě splněný nebylo z toho prakticky vůbec nic. Ještě předtím byl Senátu, ne? No, 3 dny předtím jsme měli přednášku v Senátu, o který nejenom, že byl teda obsáhlý referát na našich stránkách, ale hlavně jsem na něho osobně pozval předsedu okresního soudu v Kutné Hoře, který v té době taky nařizoval jednání na ten samej den, tak jsem mu napsal, vážený pane předsedo soudu, já ten den mám přednášku v Senátě, takže vás na ní zvu, přijďte, protože se týká té samé problematiky, pro kterou mě chcete soudit, to znamená výživného, případně teda rodinné problematiky. A já vás tam zvu, zaručím vám tam vstup, nějak vás tam dostanu a tu přednášku si můžete poslechnout a to jednání odročte na nějaký jiný termín. Takže předseda soudu v Kutné Hoře dobře věděl, kde jsem, co tam budu dělat, jak dlouho tam budu a tak dále. Ten mě za nezvěstnýho nepovažoval. Soudce v Kladně, Koudelka, mě za nezvěstnýho považoval, vydal na mě zatýkač a já jsem 9. dubna, což bylo asi 14 dní po vydání toho zatýkače, normálně při cestě do Prahy, kde jsem teda chtěl oběhnout několik úřadů, mimo jiný taky se přihlásit do konkurzu na uvolněné místo na Ministerstvu práce a sociálních věcí, tak jsem v Nymburce zastavil u chodníku a vedle mě zastaví policejní auto, rozsvítí majáky a přijdou za mnou a jestli jsem pan Fiala, samozřejmě mě znali, dobře věděli, že jsem pan Fiala, že jo, proto tam taky zastavovali. No a jsem řekl, přece mě znáte, že jo, tak jako, proč po mě chcete občanku?
No a ono z nich vylezlo, že je na mě vydaný zatýkač. A povím, vy jste se snad zbláznili, jako z jakého důvodu? Tak mi to ukažte ten důvod, jo. No prej jste nezvěstný a máme vás prostě předvíz dokladné. No, já jsem pořád si myslel, že se dělají srandu, nebo že to je nějaký vtip. No pak jsem teda pochopil, že to vtip není, tak mě teda zadrželi v Nymburce na policii. Pak přijelo tady to místní oddělení, co mě má na starosti, to místní oddělení Křinec a dva policajti odtamtuť. No, provedli se mnou takový kratičkej výslech k nějaký ještě jiný záležitosti a že mě teda odvezou do Kladna, že jsou povinni mě prostě předvíst na okresní soud v Kladně. Ale i oni teda byli pevně přesvědčení, že v krajním případě mi v tom Kladně maximálně předají nějakou obsílku a prostě jedem zpátky. Jo. No a přijeli jsme do Kladna, přijeli jsme tam nějak kolem poledního a já už, když jsem viděl toho člověka, co tam seděl, tak jsem si říkal, to snad není možné, aby tohle byl soudce. Ten člověk vypadal opravdu jak vybraný prostě z nějakého ústavu pro slabomyslný nebo z nějakého, jak bych to řekl, no, prostě ústavu pro postižený. Jo. Evidentně to nebyl zdravej, sebevědomý člověk, na první pohled. Jo, to byl prostě, za první byl malej, za druhý byl křivej, za druhý byl těsně škaredej, za druhý už od toho pohledu bylo vidět, že to je prostě křivá, zákeřná povaha. Jo. To vidíte, jak vyjezdí těma očima, jak se vám prostě nemůže podívat do očí a ty otázky, co jsem na něho měl, že jo, nebo on na mě teda. Jako on začal tím, rozhodujeme tady o vzetí do vazby, a můžete se k tomu vyjádřit? Já povím, o jakým vzetí do vazby, z jakého důvodu? No rozhodujeme o vzetí do vazby, co k tomu můžete říct? Já vůbec nevím, proč bych měl být braný do vazby. To je snad na vás, abyste mě řekl, proč o tom rozhodujete a jak jste přišel na to, že existuje teda nějaký vazební důvod. A já prostě proto žádný vazební důvod nevidím, protože žiju doma, poštu si přebírám, i když někdy třeba se zpožděním, což je zase zaviněný tím, že pošta tady má otevřeno v košíku 2 hodiny odpoledne a když to nestihnu, když jsem třeba někde na soudě přes půl republiky, tak se samozřejmě nestihnu vrátit, takže tam ta pošta potom zůstane ležet několik dní a já si prostě vyzvednu, až na to mám čas, anebo se teda v krajním případě může vrátit a vyzvednu si ji na podruhý, že jo. A on se tak na mě díval, tak tupě a řekl, a co dál? Já povídám, jak co dál? Když jsem vám to teďka řekl, ne? A on furt takhle měl dokola, a co dál? A co dál? A když mě to přestalo připadat jako reakce normálního člověka, tak mu povídám, prosím vás, kdy vás naposledy viděl psychiatr? Načež on se zvednul a povídá, podle paragrafu trestního řádu 68 písmeno AC, bere se do vazby, odchod. Ty policajti zůstali koukat, těm spadla brada oběma dvěma. A já jsem byl jediný, kdo se usmál. A povídám, no vás asi ten psychiatr neviděl hodně dlouho, že? No a tak ty policajti mě teda odvedli, že si počkáme na usnesení o vzetí do vazby. Když jsme potom přišli do ty eskortní místnosti, nebo teda do těch kobek, co tam pod každým soudem jsou, kde se teda zdržují ty zadržený a ty, co tam přivážejí z vazby nebo z výkonu trestu a čekají tam na rozsudek nebo rasout nebo prostě na nějaký soudní jednání. Tak se začali strašně smát, říkali, že něco takového ještě neviděli, jak z mý strany, tak z jeho strany teda. Ale zejména z mý, jo, že prostě jako reakce, aby se někdo zeptal soudce, jestli je blázen a kdy má naposledy psychiatrické vyšetření, že ještě neviděli. A měl jsem pocit, jako že v podstatě měli i jako oni byli toho názoru, že to bylo na místě, jo, ten dotaz. No a asi za půl hodiny jsme se vrátili zpátky, on už měl připravený teda nějaký usnesení, že jo, o vzetí do vazby a že mě teda mají odvízt na Ruzyň a tím to v podstatě z jeho strany skončilo. No a oni mě teda odvezli na Ruzyň, jako chovali se celkem slušně, vím, že byli oba dva strašně překvapení, že prostě tomu pořád nemohli uvěřit. Ten jeden ještě povídá, to je snad poprvní, co vezeme na Ruzyň někoho slušného, tak nějak to snad formuloval, jo. A nebo to je poprvní, co vidím, že do vazby berou nějakého slušného člověka. No, tak mě tam odvezli, že jo, čekali jsme tam asi 2 hodiny nebo hodinu a půl, než si nás někdo všimnul, než nás někdo převzal a to asi jenom díky tomu, že údajně šel okolo zrovna teda ředitel vazby nebo ředitel ruzínský věznice a když viděl, že tam ti policajti, samozřejmě ne já tam můžu čekat třeba 4 dny, že jo, to je jedno, ale když že tam čekají ty policajti a byl pátek odpoledne, no tak zřejmě nechtěl, aby byli na ruzínskou věznici příliš naštvaný, tak tam někam houknul a pak už to teda šlo, jo.